Do svých 37 let jsem žila v totalitním komunistickém režimu. A přišel listopad roku 1989 a já jsem se poprvé svobodně nadechla. Na ten úžasný pocit nikdy nezapomenu. A nikdy by mě nenapadlo, že právě po 30 letech bude znovu potřeba bránit pilíře demokratického režimu u nás. Prezident napadá veřejnoprávní média, otáčí situaci směrem k autoritářskému Rusku a autoritářské Číně. Vláda je podporována komunisty a držena pouze prázdnými sliby a je zcela nekompetentní. Premiér sám je zatížen obrovskými dluhy právě u té Číny a zároveň svou estébáckou minulostí. Místo tomu, aby řešil koronavirovou krizi, dával přednost marketingu, protože výsledek voleb je mu nad zdraví našich občanů. A mně se tohle nelíbí a chci to změnit. Chci, abychom se znovu svobodně nadechli. A když si vzpomenu na rok 1989, tak to byly statisíce lidí v ulicích, kteří pomohli porazit komunistický režim. Ale dnes demonstrace nestačí a tak já vás všechny, opravdu všechny, strašně moc prosím, přijďte k volbám. Je to nesmírně důležité.